Natáši, dělej, pojď, zaparkuj vedle mě. Jsme v záběru oba. Já mám takovou tu kamenu. Taky já se jdu najíst. Tady zatím dělej píčoviny. Nezmrde. Nebouchy do mě. A kamo. Je bach. Já s tím jako nenadělám nic, ale můžu prostě to ani je doprava. Jak se u toho napořil, ty vole. Jo. Když jedu víc jak, když jedu víc jak 80, tak na trojce mi to jako jede. Ty kontrolera, jako teď mi to jako jde. Ty zmrde. 44 tisíc. Já jsem vyřadil, tak jo, 60. A podle toho ti trává body? Mě by zajímalo, jestli někdo dal prostě milion, jako tady na tomhle. Já jsem to ještě upřímně neviděl. Lidi, napište mi s vámi dolů do komentářů, jestli někdo tady hrajete Forzu a dali jste prostě milion bodů tady v tomhle tom. Jak berte v potaz, že já jsem takový jako nuzaný, do piče! Kam mě to ještě tady udělá, chodí, dá do piče. Mě to tady ještě vy to. Mohli byste napsat takové komentáře, s čím driftujete? 761. Je no? Jo, 854. Ty zmrde. No, o 600. Tak počkej, tak pojď takhle ke mně a rozloučíme to. Ok lidi, tak my se s váma asi loučíme, napište mi dolů do komentářů, jestli jste tady někdo to překonal. A napište nám taky samozřejmě, jaký auto bychom měli vyzkoušet příště, protože to je samozřejmě tohleto prdel. Myslím, že tě to i bavilo, Matáši, jo. Jak jsi byl zase šťastný. Jo, dal jsem tě. Překonal mě, hajzlo. No a asi u dalšího videa zatím čau.